Asi už ani nemusím říkat, že nám toho dal tento týden na probrání zase spoustu. Tak už to bývá v tomhle ročním období každý týden. Takže namísto toho jen upozorním, že všechno, co zmíním, máte podrobněji popsáno v našich článcích. Protože tady pojedu rychle kulomet. Odkazy máte hezky přehledně dole v popisku videa pod lajkem a odběrem. Prvním velkým blokem zpráv bude Google. Ten měl samozřejmě svou konferenci, kde se ukázaly Pixely 4 a další věcičky. Na to jsem však udělal už samostatné video, takže pak mrkněte na něj. Jediné, co teď o Pixelech řeknu, je, že i po týdnu mi pořád přijdou nemastné neslané. Raději si povíme o prvních potížích, které telefony mají. Protože jako každý rok, něco Google zkrátka pokazit musí. Zatím se však týká všechno jen softwaru a hloupých rozhodnutí Google. Za prvé, nový vylepšený asistent vám bude naslouchat pouze v případě, že máte zapnutá nová ovládací gesta Androidu 10. Pokud jsou nastavená tradiční 3 tlačítka, tak nový asistent nefunguje. Proč? Za druhé, v základním nastavení nového odemykání obličeje se telefon odemkne, i když máte zavřené oči. Proč zase takové rozhodnutí? A za třetí, Google na Twitteru prozradil, proč neumí Pixel 4 natáčet 4K video v 60 fps. Prý většina lidí stejně natáčí ve Full HD, takže se soustředí raději na lepší Full HD záznam. Navíc by prý 4K v 60 fps tvořilo až moc velké soubory. Ne, vážně? Vyšší kvalita žádá více místa? A proč asi používají lidi radši Full HD? Možná protože 4K záznam má často rezervy třeba ve stabilizaci a podobně? Kdybyste se na to 4K zaměřili, tak by v něm natáčelo více lidí. A tu zmínku o paměti budu ignorovat. Když vám vadí málo paměti, tak já nevím, co nedávat do telefonu jen 64 GB bez microSD slotu a ještě se zbavit neomezené zálohy v Google fotkách zdarma. Opět další rozhodnutí, nad kterým lze jen nevěřícně kroutit hlavou. Google. Přejdeme však k Samsungu. Ten má zase problémy se čtečkou tisku prstů u Galaxy S10 a Note 10. Levná silikonová krycí skla a dokonce i pouhý kus plastové folie jí velice snadno oblbnou a telefon pak odemknete snadno i prsty, které nejsou zaregistrované. Yikes. Na opravě se však prý už pracuje. Když už jsme u současných telefonů, Samsung umožní, abyste si mohli udělat ze svého Galaxy telefonu platební terminál a přijímat skrz NFC platby od ostatních skrz Google Pay, Apple Pay či běžnou platební kartu. Stačí se pak zaregistrovat ve speciální apce a bude to. Pro malé podnikatele podle mě velice zajímavá zpráva. Navíc se plánuje představení Galaxy S10 Lite, což bude dle specifikací jen Galaxy A90 bez 5G připojení, s rychlejším nabíjením a lepším širokouhlým foťákem z Galaxy S10. Jinak zní telefon stejně. Jaký bude ale design a cena, to zatím nevíme. Když se pak zahledíme do budoucna, už příští rok má Samsung ukázat telefon s kamerkou pod displejem. Ale nemá to být vlajkový model. Za to má mít Galaxy S11 lehce protáhlejší displej s poměrem 20:9 a dle patentu možná i zvláštní výjížděcí displej. To je hodně divoká spekulace, ale ten článek za umrknutí vážně stojí. Zajímavý koncept. A od Samsungu plynule k Xiaomi. Oba tito výrobci totiž pracují na zvláštních telefonech s výstupkem pro přední kamerky namísto noče. Xiaomi ukazuje telefon, který má takové divné růžky, zatímco Samsung vzal prostě jen noč ve stylu iPhoneu, obrátil jej vzhůru nohama a udělal z něj výstupek. A já se ptám, líbil by se někomu vůbec takový telefon? Mně totiž moc ne. A schválně řekněte také názor na nové rendry OnePlus 8 Pro. Jsou od ověřeného zdroje OnLeaks, takže telefon bude na takových 95% vypadat takhle. Záda tedy stejná jako letos, jen se přidá další senzor, pravděpodobně pro hloubku ostrosti. Ale mně jde hlavně o předek. Co je to v tom zaobledém displeji? Ano, průstřel. Že by tady OnePlus uznalo, že výjížděcí kamerka byla v daných počtech pro společnost až moc velkou zátěží? Navíc bude s průstřelem telefon teoreticky levnější a jednodušší vyrobit, žádné pohyblivé části rovná se lepší spolehlivost a hlavně se bude snadněji dělat voděodolnost. Motorizovaná kamerka byla tedy dost možná jen slepou uličkou. Osobně bych byl za průstřel raději. Je divné udělat takto krok zpět, ale pokud příští rok už nebude dělat Samsung své OLED panely s průstřelem jen čistě pro svoje modely, tak je jasné, že sáhne OnePlus po levnějším řešení. Jo, a mimochodem, šéf OnePlus Pete Lau se nechal ještě slyšet, že jsou ohebné telefony zatím blbost, kterou společnost neřeší. Zcela chápu. Huawei P40 Pro by prý mohl přijít na trh s duálním bootováním, to znamená, že by měl telefon v sobě nahraný Android 10 bez Google jako v Mate 30 Pro i vlastní Harmony OS, ale lidi by si vybrali sami. A na závěr Motorola vypustila první teaser na představení nového Razru. V krátkém videu jde vidět původní Bčko, které se sloupne a za ním čeká už obrys nové generace. Představit se má 13. listopadu a já se nemůžu dočkat. Motorola sice v posledních měsících zase trochu blbne, ale tenhle typ ohebné konstrukce mám zkrátka osobně nejraději.
běžně velký telefon, který složíte jako kdysi Včka do menších rozměrů. Na tohle se fakt těším. Na rozdíl od toho Pixelu 4. Pardon, ale já se prostě k tomu musím ještě na chvilku vrátit. 4K v 60 fps zabírá moc místa? Co je to sakra za výmluvu? I Huawei má už 4K v 60 fps. Huawei. Google.